desítky let je pro nás 6. prosinec zcela výjimečným dnem, protože na den přesně před 120 lety se Jaroslav Petrák úplně poprvé rozhodl, že pod hlavičkou Sparty vyrazí na hokejový trénink. Založil tradici, která je na poměry hlavního města nesmírně silná a pro nás pro všechny nesmírně blízká. Právě přesně před 120 lety totiž vznikl náš klub HC Sparta Praha. Klub, který je jednoznačně nejtradičnější v celé naší zemi, klub, který se může těšit největší divácké podpory a klub, který má tu smůlu, ale zároveň i to obrovské štěstí, že do každé hokejové sezóny vstupuje s tou největší ambicí. Za těch 120 let je HC Sparta Praha synonymem pro hokej v Praze. A ten příběh je nesmírně silný.